Jmenuji se Richard Jecho, je mi 71 let, jsem kandidátem hnutí MOR do krajských voleb. Do dnešního dne jsem takzvaná osoba samostatně výdělečně činná. Já jsem se rozhodl do té politiky vstoupit z toho důvodu, že se domnívám, že mám za tu dobu své praxe velmi bohaté zkušenosti v průřezu celé naší infrastruktury a že bych chtěl být přínosem v tom smyslu reálného a jiné pragmatického a rozumného řešení. Vývoj zejména v druhé polovině 90. let mě vyprovokoval tomu, že jsem své myšlenky začal zveřejňovat, ovšem bohužel nebyly žádoucí. Naštěstí některé věci schoval bratr, vyprovokoval mě také k tomu, abych tady toto souborně vydal. Je úplně lhostejná, která z velkých politických stran eventuálně jako zvítězí ve volbách, pač všechno vlastně je o lidech a ono prakticky dneska už jsou to skutečně dinosauři a ty ztratili naprostý kontakt s terénem a chce to obnovit lidi. Za hnutí MOR kandiduju z toho důvodu, že je to hnutí jako nezávislých a jak jsem poznal, jsou to vesměs lidé mladí či středního věku, velmi fundovaní a já bych je doplnil zkušeností a tou generační kontinuitou. No, voličům bych chtěl vzkázat, aby především dali své hlasy nepolitickým hnutím a jelikož ten MOR je jako nepolitické hnutí také, tak bych si přál, aby nasypali ty hlasy jako MORu. Richarde, podej mi brýle. Každý má být spokojen s časem, který je mu dán k životu. Krátký život je dost dlouhý k tomu, aby ho člověk prožil dobře a čestně. Napsal Cicero. Musí být.